Ahoj, děti! Strana nadepsaná L, prázdný kruh, je zakončena třetím cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Počkal jsem, než to všichni přečetli. Slyšel jsem: říkej a vybarvy políčka s písmenem L. Teďka také slyším, že už někdo by to chtěl dělat samostatně. No tak proč ne? Rozumíte zadání, pojmenujte, ano, a vybírejte a vybarvěte políčka, kde je l. Dobře, takže přerušte video, samostatně vyřešte, no až to budete mít hotové, tak video zase pustíte a porovnáme si svá řešení. Ano, tak dobře, držím vám palce, ať to zvládnete. Hotovo? Tak jdeme na společné řešení. Takže říkej, tak co je tohle? Lampa, tady je to napsané, slovo lampa má l na začátku. Tohle zvětšovací velké sklo se nazývá, kdo to věděl? Lupa. Také lupa má L na začátku. Zvířek les, v lese můžeme vidět. A je to liška, má L na začátku. No a tady je to melon, ale na začátku. Nemálo. Tam má M, to už jsme se učili, ale l má uprostřed. Takže pojďme se ještě podívat na toto řešení. Porovnáme to. Tak ještě jednou. Lampa L na začátku, lupa L na začátku, liška L na začátku, meloun L uprostřed. Bez vám. A jdeme na interaktivní cvičení. Prosím, řekněte, pojmenujte ten obrázek dříve, než vám zmizí, nebo já ho řeknu. lano, listí, láhev, lanovka, lama, lepidlo, lavice, lampa, lodička, lopata, lavička, lupa, letadlo, liška, láhev a ta už tady byla. Takže všechno to byla slova, která začínala na L. Možná, že jste něco stihli, něco ne. A ještě si to procvičíme jiným interaktivním cvičením. Poslouchejte kolegu a než se do toho pustíme, čtyři pastelky. Červená, modrá, zelená, žlutá nebo oranžová. Jo? Máte připraveno? Jdeme na to. Poslouchejte a zvedejte pastelku podle toho, na kterém obrázku to bude. Listí. Listí. Výborně. Žlutá nebo oranžová pastelka nahoře. Lavička. Lavička. Mhm. Letadlo. Jaká pastelka? Ano, červená, letadlo. Lanovka. To letělo nahoře rychle. Lanovka. Lupa. Lupa. Les. Les. Mnoho stromů, les. Lampa. lampa lodička lodička lano lano liška liška a máme hotovo výborně gratulace no a ještě si vás prověřím Pastelky mějte, teď budete muset si zapamatovat víc obrázků. Tak dů, dů, pořádně poslouchejte, jo? Lepidlo, lavice, láhev. Lepidlo, lavice, láhev. Kde pak je to v tom pořadí zleva doprava? Výborně, tady, žlutá nebo oranžová. Dál poslouchejte. Letadlo, lampa, lupa. Kde pak to je? Už to opakovat nebudu. Tři, dva, jedna. Ukázat teď. Letadlo, lampa, lupa. Lano, listí, liška. Mm -hmm. Tak, kde to je? Barvičku. Lano, listí, liška. Velká gratulace. Tak jsme si pohráli se slovy, která začínají na l.